Oh, we're still here, flipping coins about what's to come. It starts getting cold, and we don't know any way out of here. We try to understand how it all started to go on, but the sea is way too deep. Yeah, it's deeper than we could ever go, honey. We have to be together. Dneska jsme si objednali loď, která nás zavezla na otevřené moře podívat se na delfíny. Ty delfíny jsou tak překrásní, tak nádherní. Oni se tak vynařovali z vody, vždycky jednou za čas se vynařili, pak se potopili. Oni tady totiž migrují, vlastně kolem ostrova, a když máte štěstí, tak na ně můžete narazit. A místní teda ví, kam chodit na ně. A když jsem poprvé uviděla, to bylo tak úplně, o můj bože, a úplně jsem začala brečet, tak to bylo prostě pro mě strašně silný zážitek, protože tohle jsem netušila, že někdy v životě uvidím. No a pak jsem si vzala masku a skočila jsem za něma do té vody. Viděla jsem je i pod vodou, i když oni plavou strašně rychle, já jsem měla hrozný problém je dohonit, už tady s nějakým místním, protože já člověk nemůže mít ani chvilku na natáčení. Takže jsem skočila do vody a jeden byl úplně blízko mě, ale rychle odplul. Já jsem je jako celkem dost dálky, ale to poprvé, jak jsem skočila, to bylo skvělé. Samozřejmě to mám pro vás všechno natočené, tak se podívejte. Možná už se díváte, ježiš, nevím vůbec, jak to stříhám. Tohle bude složitý vlog. Pak, co jsme se podívali na delfíny, tak jsme přijeli tady ke korálovým takovým výběžkům v moři. Ono totiž jakože kompletně celé tohle korálový, obehnané korálovým útesem, proto my tady nemáme vlny, protože je to taky velký rybník. Teda až na některé části, na některých částí se dá prý i surfovat. Ale jinak tady je kompletně ten ostrov obehnaný korálovým útesem, proto sem nemůžou žraloci, protože oni do takové plytké vody nevlezou prý, nebo nevplujou. No, zatím jsem žádného nepotkala, takže pohoda, protože Indický oceán je plný žraloků. Zatím jsem viděla jen delfínky. Thank you.
tak jsme jeli taky malé výběžky a tam byly korály, živé korály a krásné rybičky a zvířátka. Tam jsem taky něco ještě natočila a tam jsem se krásně spálila. Musím vám říct, že i když jsem měla 50 krém, kterou jsem se fakt pravidelně mazala, protože vím, že s tím mám problémy, tak jsem se spálila, což mě mrzí. Pobřežní stráž na kole, jak tam frčí. Teď se nebyli lidi. Ale celkem brzo ráno. No. A pak jsme šli na oběd. Měli jsme takový piknik na ostrově, který by měl být jakože neosídlený, ale bylo tam milion lidí a prostě strašně moc lidí tady chodí a prodává vám věci takhle, jakože na pláži, strašně moc lidí. A já jsem z toho nervózní, protože já úplně nerada se nechci s těma lidma a oni se chcou se mnou bavit a já jsem chytala strašně nervy, takže z toho úplně nejsem nadšená. Ale jakože, tam to bylo fajn, tam se většinou bavili naši s něma a bylo to hrozně fajn ten oběd, protože nám tam místní přivezli čerstvé ryby, přímo humry a angusty, které tam udělali na grillu, grill, který byl teda sud s uhlím, ale jako bylo to výborné. Musím říct, že mi to moc chutnalo, přejedla jsem se a pila jsem tam punch, tomu tady říkají, což je rum smixovaný s nějakým s třetinovým cukrem, s několika druhy džusu. A trochu jsem se tam z toho nalila, protože se to strašně dobře pije. A musím říct, že ten den se mi už pak asi nepodařilo od té doby vystřízlivět, protože pak jsme šli stejně do baru. A my tady končíme většinou v baru. A protože tady mají strašně dobré koktejly a všechno. Naši teda pijou prosecco. No a to bylo taky super, musím říct, že ty delfíni byly dokonalý. Přiznám se, že mluvit na kameru mi poslední dobou vůbec nechce. A nějak, člověk na to musí mít klid a asi nějakého sparring partnera s kým tyhle věci může dělat. Protože jenom tak chodit a mluvit do kamery mi fakt už vůbec nejde. Já jsem se na to nějak odvykla.